Marcel, Pam Rabbit, Midi, Nobody Listen. Přijďte se 17. června užít nezapomenutelný den plný skvělé hudby a zábavy na festivalu Benedict Music Open v rekreačním areálu Benedict v Mostě. Festival startuje od 15 hodin a pokračuje až do večera, takže si užijete skvělou atmosféru po celý den. Pokud nebudete mít dost, můžete se přidat na afterparty do N-Clubu, kde se ještě jednou rozjede Nobody Listen. Vstupenky jsou v předprodej za pouhých 200 korun. Na místě budou stát o stovku víc, tak neváhejte a kupte si svoji vstupenku co nejdřív, abyste si mohli užít den a večer plný muziky a zábavy. Uvidíme se na Benedict Music Open 17. června od 15 hodin. Pořádá statutární město Most.